No takže čau, teď vítejte od dalšího videa a počkat, ještě jednou. Čau, tady Kuby.cz a dnes to bude další série. A toto bude série reaguju na YouTube kanály slavných YouTuberů a podle toho já jsem teď řekl svůj pozdrav. Čau, tady Kuby.cz a to bude reakce na Peťu a jeho video Ježíš mi řekl, kdo je gamer. A ty tam mám reklamu, abyste to tady hnedka neviděli. Ok, jdeme na to, se podívat na Peťu. Nějaký iča a pičoviny, tak najdeš plus, tady Petr a jdu vyhodit žvejkačku. Tedinko, nebudu vám tam třeba skávat žvejku, abyste nebyli nabručený z toho. Čus, tady Petr a vítám vás u dalšího videa na svém kanále, vítám vás u další reakce, vítám vás u dalšího reflexního. Oh my god, vítám vás. Třikrát tam řekl vítám vás. Oh my god, tyjo, ten Peťa má pod tím videem. Vám to tady ukážu, že Peťa má pod tím videem. Ale se koukneme. Kategorie komedie, jo, Peťa je komediant. Ty vole, nešli. A jdeme dále se na to podívat, na toho našeho Peťu. Dneska tady budu mít jedno takový možná pro spoustu z vás hůř sežvejkatelný video, že se dneska společně podíváme na video Ježíš mluví konkrétně a nekonečně mnoha způsoby z kanálu 144. Je to nějaká paní s mikrofonkem někde z Teska, já vím hovno, kdo to je. Ještě než tady začne v komentářích hrozná debata o tom, jak nesnáším náboženství a podobné věci. Tak ne, jo, z náboženství to mám jako... Já jsem vám chtěl ukázat jednu takovou věcičku, ale nejde to teďka zase vidět, ten Peťa tlustý, že přesně nejde vidět teď. Vidíte ten růžový tošik, to chci. Já Peťovi napíšu ten Instagram jako Peťo, kde to sehnal, protože tohle chci, Peťo. No, jo, věřte si čemu chcete, nevěřte si čemu chcete, věřte klidně na Ježíška. Logika, že? Je to vaše věc, jo. Ty jo. Jenom mě s tím neotravujte, jenom se mě na to neptejte, jenom mě s tím nepruďte, ale vzhledem k tomu, že mi tohle video někdo poslal, tak už mi to někdo vnutil, tak už na to udělám reakci, jo, takže vy se potom... Jo, Peťo, Peťo, ty děláš reakci na video a já dělám reakci na tvoje video, jak ty, počkej, ještě jednou, já reaguju na tvůj YouTube kanál, na video, jak ty reaguješ na YouTube kanál toho YouTube, to video, wow. Oh. Bylo by pro nás smutné, pokud by platilo, že jediným způsobem, jakým k nám Bůh může mluvit a mluví, je jenom skrze Bibli. Ježíš chce vést důvěrné rozhovory právě s tebou. Já si úplně nemyslím, že se mnou by Ježíš chtěl mít nějakou konverzaci. Nevím, jestli říká Ježíš nebo Bůh, ale se mnou by se asi moc nepokecal. Jo, ale kdybych ho viděl, tak bych na něj věřil. Ale dokud ho neuvidím, no, žádný Ježíš se mnou nechce. Já bych to tady trošku přetočil, protože ta paní je pro mě trošku depresivní a trošku se jí bojím. Další reklama, James. No, přestočit. Super. V takové situaci například soudce Gedeon rozprostřel před Hospodinem ovčí rouno. Pokud chceš odpovědi hned, piš to do Google. Jo? Ale neptej se, kdo je gamer. To ani Google neví. Jakoby ono by to asi šlo zjistit, když seženeš někde nějaký iča a pičoviny, tak najdeš k komu co vede. Ale moc práce za málo views. Jo? Ale stejně. Peťo, ty jsi teda fakt seš teda to Peťo. To jsem neviděl, Peťo, že budeš to zlý. To jak já, to je konverzace se mnou, ty se na nic neptáš, nic tě nezajímá, ale Petr ti to vysvětlí. I to, co tě nezajímá, ti řeknu, jo? Protože konverzativní, jo, já si rád povídám. Ale spoustu lidí to sere, já ti vymelu, nedej bože, když jsem předal, ti vymelu. Dobře, napište mi do komentářů, na koho byste chtěli, abych reagoval dál na, jo, na týho youtubera, nebo na ten jeho YouTube kanál, abych vybral video, na koho mám reagovat dál. Jo.
Ukřižuj mě! Mě zabijete v těch komentech, ale já to dělám pro vás. Použít boží slovo, dám Já bych to zase přetočil. Ale jakmile to jiný nevidím a ty lidi jsou fakt zapálený a vemte si, že tohle je třeba něčí máma, chápeš, že prostě ty v tom vyrůstáš? Je pak sebevražda jednoduchý řešení, ty vole. Je to Peťo, já bych ti řekl jednu věc, Peťo. Jelikož končíš video za chvíli. Tak bych ti řekl, koukni se sem, pod tohle video ti napíšu, že jsem na tebe natočil reakci, jo, Peťo. A pak, jo. Nej, ale nikomu to prosím vás neříkejte. Ale ne, já jakoby nemůžu nikomu brát jejich náboženství. Prostě lidi rádi něčemu věřej, jo. Peťo, a ty taky rád věříš tomu, že ti na tohle dám like a odběr, co? Na tohle. Doufám, že v to věříš. Jo, fakt v to věř, i když ti to nevíde. Lidi rádi něčemu věřej a jim to nebudu. Takže jo, bude pro dnešní video všechno. Doufám, že mě neukřižujete v komentářích, jo, a nepostavíte mě tamhle na kopec a se pak nevrátím. Peťo, já si myslím, že já bych nejradši tohleto smazal, ale když je to dobrý video, tak to vydám. Jo, protože pokud by teda stáli úplně za píču. Mějte se zatím krásně. Věřte si, čemu chcete, dělejte si, co chcete, jenom mě s tím neotravujte. Jo? Děkuju. Pa. Nazdar, Peťo. Doufám, že se ti video líbilo, like, komentář a tak dále.